Vítejte u recenze hororové hry Identity 5. Tu stáhnete zdarma pro Android i iOS. My name is Orpheus. Jste vyhořelým spisovatelem a soukromým očkem na až moc volné noze. Zlom však přijde ve chvíli, kdy dostanete zakázku. Najděte ztracenou dceru. Přestanete se upíjet k smrti a vyrážíte do akce. Jak by se dalo čekat, s případem máte více společného, než zprvu tušíte. A po nějaké hodině příběhové adventury zjistíte, že to byl pouze úvod. A skutečná hra je multiplayerovou arénou. Nenechte se tím ale odradit. Multiplayer je opravdu povedený. 5 hráčů se rozdělí na 2 skupiny. 4 přeživší se snaží dekódovat heslo a odemknout bránu, kterou následně utečou. 5. hráč je děsivou příšerou, která je honí, chytá a přivazuje na raketová křesla. Obě strany to nebudou mít lehké, i když je vám asi jasné, kdo je zde v nevýhodě. Napínavý boj navíc probíhá až do poslední chvíle. Důležitou motivací je odemykání nových postav, ať už lovců nebo lovených. Každý charakter přichází s novými schopnostmi, které mají potenciál zcela proměnit průběh hry. Třeba zahradnice umí demontovat důležitá křesla a lovce opravdu štvát. Za peníze si samozřejmě můžete pořídit více hrdinů a odemknout si další vzhledy, převleky a doplňky. Nebudu lhát, Identity 5 mě opravdu baví. Její asymetrický multiplayer je skvělou zábavou pro obě strany a hororová atmosféra z něj doslova srší. Většina chyb je technického rázu, kdy ovládání by zasloužilo vyladit a stejně tak nepřesné kolize nebo zasekávání postav. Tutoriál je pak zcela jiného žánru, ale jakmile se přes něj dostanete, čeká vás opravdu zábavná hra na schovávanou s děsivou příšerou. Co kdybychom si zahráli takovou hru? Klikněte na jedno z těchto videí. No, tak do toho, to už je ono.